je předkládání faktů a čísel v souvislosti s masovou migrací do České republiky a také do Evropy šíření nenávisti? Jak se nám tady snaží tvrdit představitelé Fialovy vládní pětikoalice a provládní média? Co myslíte? Napište mi do komentářů. V poslední době se setkávám s tím, že se provládní novináři a představitelé Fialovy vládní pětikoalice snaží ukazovat na Okamuru a na SPD, že prý šíříme nenávist v souvislosti s velkými problémy, které nastávají v České republice ohledně příchodu masové obrovské statisícové vlny migrantů, především z Ukrajiny. Já k tomu musím dodat, že je to skutečně zoufalé ze strany Fialovy vládní pětikoalice, protože byl jsem to přeci já osobně a SPD, kdo jsme tady jako jediní a osamoceně upozorňovali, jak v loňském roce, tak už před 10 lety, že masová migrace způsobí v České republice jak problémy s bezpečností, tak sociální pnutí, tak samozřejmě nespokojenost značné části českých občanů. A když opět na tato moje slova došlo a ty problémy tady jsou, tak tady Fialova vládní pětikoalice a novináři s nimi spřažení, to je především podle mého názoru, jsou to Seznam zprávy, ale i další mainstream typu iDnes, ale i Novinky a tak dále, tak ukazují a prezentují tu situaci tak, že prý Okamura vyvolává nenávist. Takže nenávist vyvolává podle nich ten, kdo tady na to upozorňoval, na to nebezpečí. Upozorňoval jsem na to, že to přijde. A ti, kteří to způsobili, to znamená Fialova vládní pětikoalice a různí aktivisté spojení s vládou, tak teď ukazují na nás, na ostatní, jako kdyby my bychom za to mohli. Ne. Plnou odpovědnost za veškeré problémy spojené s tou migrační vlnou i s migrací do České republiky má Fialova vláda. Plnou odpovědnost mají ti, kteří to odsouhlasili, plnou odpovědnost mají ti, kteří to realizovali, a to jsou strany Fialovy vládní pětikoalice. Takže budeme bohužel nadále svědky toho, že se budou snažit házet vinu na SPD a na Okamuru, tedy na toho, kdo na to od začátku upozorňoval, že ty problémy tady budou. A podle mého názoru uvádění faktů a čísel není žádné šíření nenávisti. Naopak, ten, kdo říká, že máme mlčet a že máme mlčet k těm problémům, tak ten má totalitní manýry a zavádí to opravdu spíše názorovou cenzurou. Bohužel musím říci, že s tím, jak Fialově vládní pětikoalici, jak určitě všichni víte, už plně věří pouze 2% občanů, to znamená, už jim nevěří ani spousta jejich voličů, tak samozřejmě místo, aby oni vyvodili z toho politickou zodpovědnost a podali demisi a byli například předčasné volby, aby vy občané jste mohli rozdat nové politické karty, tak se budou držet u těch politických koryt zuby nehty a ty jejich zoufalé, sprosté a nehorázné útoky na SPD budou nadále pokračovat. Takže já jsem se rozhodl natočit tohleto video, abych k tomu řekl jasné stanovisko, že přeci ten, kdo na to od začátku upozorňoval a varoval jsem před tím, tak rozhodně nemáme odpovědnost, žádnou odpovědnost za ty problémy, co způsobila jednáním Fialova vláda. No a teď samozřejmě ještě vrcholem je to, že Fialova vládní pětikoalice, oni tady mají většinu ve sněmovně, tak ještě prý bezpečnostní výbor poslanecké sněmovny, tam jsou členové poslanci a samozřejmě Fialova vládní pětikoalice tam má většinu, tak si prý pozve mě, abych prý vysvětlil své některé výroky o Ukrajincích v Česku. Tak a teďka i dnes lže, že Okamura bude muset bezpečnostním výboru vysvětlit výroky Ukrajinců. Je to lež, protože poslanec nemusí jít nic vysvětlovat kolegům z bezpečnostního výboru, kde má vládní koalice většinu. Takže je to opět další zoufalé výkřiky Fialovy vládní pětikoalice, ještě za podpory tady mainstreamových novinářů, ne. A
ani podle zákonu o jednacím řádu, kdy si tady, i kdyby se postavili na hlavu poslanci Fialovy vládní pětikoalice, tak já na žádný bezpečnostní výbor chodit nemusím, když nebudu chtít. To, že oni si to tam odsouhlasí a že řeknou, že uvádění faktů a reálný čísel ohledně toho, co tady způsobila Fialova vláda, tak mě chtějí zastrašit, chtějí mě cenzurovat, jo? Chtějí tady na mě útočit za to, co oni sami způsobili, tak my jim na to naskakovat rozhodně nebudeme. My dál budeme tvrdě bojovat všemi demokratickými prostředky za bezpečnost a za práva slušných českých občanů. A samozřejmě podle mého názoru, ještě to dám poslední, prostě Ukrajinci ani žádní jiní cizinci nemají prostě automatický nárok na to imigrovat do České republiky. Tato země je českých občanů. Naši předci ji budovali a není to nic proti Ukrajincům ani proti nikomu jinému. Prostě každý má svoji zemi a Česká republika není nafukovací. A jak víte, tak Fialová vláda už všechno dělá na dluh. No a vláda teďka tady navrhuje, premiér Fiala, ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN, aby se Ukrajincům plošně prodloužil režim takzvané dočasné ochrany v České republice. S tím samozřejmě SPD zásadně nesouhlasí, protože já si myslím, že by se už po tom roce a půl měli skutečně posuzovat ty žádosti o pobyt individuálně. A znova varuju, že to způsobí sociální pnutí, znova varuju, že tady je nárůst kriminality cizinců a to, že předtím varuju a říkám to popravdě, není žádné zbuzování nenávisti. Naopak, tu nenávist a to pnutí ve společnosti rozmíchali politici Fialovy vládní pětikoalice tím, že špatně komunikují a tím, že dělají věci, které prostě vyústily v ohrožení České republiky.